Dneska je v parku opravdu horko, že, super nákladňáku? Limonáda tě hezky ochladí. Jej, vypadá to, že se na nás žene bouřka. Ale ne, tohle byl blesk. Tohle bude elektrická bouřka. Není bezpečné zůstat venku. Musíš dostat autíčka domů, super nákladňáku. Autíčka, nesmíte během bouřky stát pod stromem. Je to nebezpečné. Sunny a Barry mají potíže. Super nákladňáku, je čas na přeměnu. Nebojte se, autíčka. Super nákladňák vám pomůže. Oheň je uhašen. Autíčka, musíte opustit park. Nebojte se, to zvládnete. Ale počkat, kde pak je Chili? Ale ne, Chili se vyděsila těch blesků. Vůbec neví, kam jede. Super nákladňáku. Myslíš, že Chili zastaví před mostem? Máš pravdu, je opravdu vystrašený. Musíš ho zastavit, super nákladňáku. To byl skvělý zásah. Chili je teď v bezpečí. Ale ne, přes ten kouř nic nevidíme. Kde pak je Sunny a Barry? Vidíš je? Ale ne, super nákladňáku. Ty je nedokážeš najít. Ať už jsou kdekoliv, určitě se moc bojí. Co s tím uděláš, super nákladňáku? Musíš se znovu přeměnit. Vrtulník je moc dobrý nápad. Čím výš poletíš, tím víc toho uvidíš. Vidíš je, super nákladňáku. Počkat, co pak to bylo? Tady jsou, ale kam to mají namířeno? Je, ztratili se. Musíš je zachránit. Ten oheň musíš kompletně uhasit. Pak už tady nebude žádný kouř. Čas použít SN3000. Dokázal si to, super nákladňáku. Hasíš oheň v korunách stromů. Barry a Sunny jsou v nebezpečí. Super nákladňáku, zachraň je. Dobrá práce, super nákladňáku. A je po požáru. Konečně uvidíš autíčka. Podívej, super nákladňáku. Ukážou ti cestu domů. Konečně jsou všichni v bezpečí. To je ale horko. Nehodila by se nám malá bouřka? Chápu. Limonáda bude muset stačit. Ahoj, Bene. Čekáš tady, až někdo vyjede z bludiště? A jo, ty to stopuješ Karlovi. Super. Zvládl si to, Karle. A v rekordním čase. Oh, vypadá to, že někdo potřebuje tvoji pomoc, Karle. To je Chet a Matilda. Ale ne, že vám někdo ukradl věci. Krabičky s džusem, balón a truhlu s pokladem. A Chetův dalekohled. Ale ne, ten přece potřebuje, aby mohl hlídkovat. Kdo by takovou věc udělal? Že by to byl pirát? Mhm.
nákladák je tu, aby vám pomohl, kamarádi. Vy dva zatím hlídejte na břehu. Super nákladák se pokusí najít toho záhadného piráta. Nikde nic? Pořád nic? Možná se budeš muset proměnit, super nákladáku. Super vrtulník. To je paráda. Wow. Odsud vidíme úplně všechno. Nikdo tady ale není. A tady taky nic nevidím. Jakoby se po něm slehla zem. Tady je náš malý pirát. Jejda, ztroskotal na skalách. Jak ho takhle se zhora zachráníš, super vrtulníku? Klouže mu to. Pospěš si, super vrtulníku, nebo sjede přímo do vody. Perfektní nápad. SN 3000. Neboj se, piráte. Super vrtulník to má pod kontrolou. A máme tě. Skvělá práce. Ahoj, super nákladáku. Díky, že jsi zachránil piráta i s jeho kořistí. Ty zlaté mince se mu budou v budoucnu ještě určitě hodit. Na viděnou zase příště. Ahoj, autička. Dobrá práce. Co pak to je? To je policejní auto? A je pryč. To bylo zvláštní. Ale ne, autíčka pláčou. Pokuty? Nebojte se, autíčka, to nejsou skutečné pokuty. Tady se děje něco zvláštního. Ukradl parkovací kužely. Udělej něco, super nákladáku. Myslí si, že je frajer, ale to teda není. Jdi po něm, super nákladáku. Dobrý nápad. Super policejní auto. Ha, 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 ha.
ty. Zavolej Matyldě, aby ti pomohla. Super, policejní auto tě potřebuje, Matyldo. Dávej pozor, shazuje vajíčkové bomby. Opatrně, klouže to a nevidíš dobře. Je čas na SN3000. Funguje to. Bubliny to odfouklo pryč. Kam pak jel? A co tamhle ta krabice? No, podívejme se, koho tu máme. Užij si návštěvu policejní stanice, Krokomile. Díky supernákladňákovi máme na silnicích o jednoho lumpa méně. A teď se pojďme podívat, co jsme se naučili. Fantastické! Všechny máte řidičák. A naučila jste se ještě něco? Porušíte-li pravidla, skončíte v maléru stejně jako Krokomil. Dobrá práce! Sanitka Ember a robotická sanitka. Někdo vás volal k zásahu? Jeje, někdo se tu zranil. Dobrý nápad, děvčata. Robotická sanitka pomůže plačícímu autu a Ember se postará o zásah. Počkat, to je doktor Zik? Dávej pozor, robotická sanitko. Je to léčka. Ale ne, doktor Zik převzal vládu nad myslí robotické sanitky. Dávej pozor, supernákladňáku. Doktor Zik teď ovládá mysle robotické sanitky Ember. Ale ne. Robotická sanitka strčila do Johna a ten uvízl v betonu. Robotickou sanitku vyřešíme později. Teď pojďme dostat Johna ven, supernákladňáku. Vrták. Perfektní pro rozbití betonu. Dobrá práce, supernákladňáku. John je teď v bezpečí. Co pak to bylo? Supernákladňáku, rychle. Walter je v nebezpečí. Tohle udělala robotická sanitka Voltře. Super nákladňáku, musíš ji zastavit dřív, než zraní ještě víc aut. Našel jsi něco, super nákladňáku? Tady je doktor Zik a má dálkový ovladač k robotické sanitce. Super nákladňáku, musíš ten ovladač zničit, dřív než robotická sanitka udělá ještě víc škody. Počkej chvíli. Nemyslela jsem to tak, že ho máš přejet. Zpomal, supernákladňáku.
Teda ty jsi mě vystrašil. Chápu. Ty jsi jen chtěl postrašit doktora Ziga, aby pustil ten ovladač. Skvělý plán, supernákladňáku. Ale ne, co pak se to stalo robotické sanitce Ember? Ztratila nad sebou kontrolu. Supernákladňáku, musíš ji zastavit. Řekla bych, že budeme potřebovat SN-3000. Dobrý nápad. Můžeš robota zastavit pomocí tažného lana. Zase. A teď začni zpomalovat, aby jsi zastavil. Pojeď, supernákladňáku, už jsi blízko. Jupí, zastavili jsme ji. A teď ji odvezeme do Tomovy garáže, kde ji opraví. Snažíš se ujet, doktore Zigu? Ani na to nemysli. Dobrá, Ember. O tohohle pacienta se dobře postarej. Zdá se mi, že doktor Zig konečně ochutnal vlastní medicínu. Ahoj, kamarádi. Užíváte si bouly? Kdo je na řadě? Dane, dávej pozor. Jsi OK? Zdá se mi, že nehoda změnila Danovu osobnost. Zbláznil se. Musíš Dana zastavit. Čas na přeměnu. Super, buldozer. Musíš uklidit všechen nepořádek. Dane, kam máš namířeno? Billy a Edna to tady uklidí. Musíš to zastavit, Dane. Opatrně. Popelnice. Ale ne, požární hydrant. Tohle skončí špatně. Dan způsobuje ve městě chaos. A všechno je zas v pořádku. Přestaň, Dan, nebo způsobíme dopravní zácpu. Dan zablokoval cestu. Auta tu uvízla. Výborně. Cesta je zase volná. Tohle šílenství musíme zastavit. Dane, potřebuješ pomoc. Supernákladňák ti přijel na pomoc. Ale ne, požár. A odklíčil supernákladňáka. Musíš to zastavit. Čas na přeměnu. Bylo těsně. Ale Dan je pořád někde tady a potřebuje tvoji pomoc. Dan už zničil celý candy shop. Supernákladňák zasahuje. To je nepořádek. Ale ne, Dan napadl Kerry. Zašlo to moc daleko. Bláznivý Dan útočí. Čas použít SN-3000. Airbag. Můžeš ho použít jako ochranu před Danem. Pojďme to vyzkoušet.
Výborně. Airbag tě chrání, super nákladňáku. Dan útočí na Kerry. Super nákladňáku, použij hadici. Tohle by mělo Dana probrat. Funguje to. Dan už je zase normální. Dane, víme, že jsi to neudělala schválně. A budeš muset po sobě uklidit nepořádek. Není nic lepšího než zmrzlina. Mám pravdu, autíčka. Ale ne. Pomoc! Neznámý zloděj jim ukradl zmrzlinu. Nebojte se, autíčka, policie se o to postará. Super nákladňáku, hlídej si tu limonádu. Potuluje se nám tady zloděj. Hej, vrať super nákladňákovi tu limonádu. Možná bys měl pomoci Elze a Matildě, super nákladňáku. Wow, už nejsi super nákladňák. Je z tebe pavoučí nákladňák. Elzo, Matildo, nebojte se. Pomoc už je na cestě. Myslím, že je pěkně blízko. Teda, pavoučí nákladňák je tak cool. Hra je u konce, zloději. Pavoučí nákladňák je ti v patách. Ale ne, ten zloděj byl celou dobu doktor Zik. Máš pravdu, pavoučí nákladňáku. Je potřeba dát doktoru Zigovi lekci. Ale ne, střílí ze zbraně. Dávej pozor, pavoučí nákladňáku. Opatrně, pavoučí nákladňáku. Elzo, Matildo, dávejte pozor. Doktor Zik použije svoji zbraň. Je pavoučí nákladňáku, kde pak jsi? Počkat. Moment, co pak to je? Paráda, ty dokážeš jezdit po zdi. Co pak máš za lubem, doktore Zigu? Holky, opatrně. Tohle je špatné. Tohle je fakt špatné. Super nákladňáku, musíš je zachránit. Nebojte se, super nákladňák vám jede na pomoc. Pavoučí sítě neodolají tomu požáru. Musíš vymyslet něco lepšího. Proti ohni není nic lepšího než voda. Dobrý nápad, pavoučí nákladňáku. Ajeje, oheň je moc silný, potřebuješ pomoc. Počkat, co pak to bylo? No ne, super autíčka ti přijela na pomoc. Do toho, už to skoro máte, super záchranáče to. Hurá, a je po ohni. A teď pojďme chytit toho zloděje doktora Ziga. Ano, pavoučí nákladňáku. Ale ne, už zase. To není fér, doktore Zigu. Dostaneš, co si zasloužíš. Uvidíš. Pavoučí síť? Počkej chviličku. Pavoučí nákladňák je tady. Nemáš se kam schovat, ty ubohý zloději. Slyšel jsi to, doktore Zigu? Blíží se policie. Už jsou ti na stopě, doktore Zigu. Skvělý úlovek, pavoučí nákladňáku. Dobrá práce, pavoučí nákladňáku. Matilda a Elza se teď postarají o zbytek. Hej, autíčka. Pavoučí nákladňák zrovna chytil zloděje. Ale bez vaší pomoci by to určitě nezvládl. Jsem si jistá, že vám nějak poděkuje. Tady máš malý dárek od svých sousedů, pavoučí nákladňáku. Ahoj, Jerry. Ty se snažíš překonat rychlostní rekord. Ahoj, Edno.
Vypadá to, že toho musíš ještě hodně vykopat. To je pro nějakou speciální příležitost. Aha, už to chápu. Tak se pusť znova do práce. Něco je špatně. Ednino kopání způsobilo, že se na nás zřítí strop. Jerry, měl bys zastavit. Edno, okamžitě přestaň. Tunel se bordí a Jerry je uvnitř. Ale ne. Karle, Jerry má potíže. Tunel je zablokovaný. Takže, v co se proměníš, aby ses dostal dovnitř supernákladňáku? Buldozer. To zní jako perfektní nápad. Jerry, supernákladňák ti přijel na pomoc. Slyšel jsi to? Kameny poškodily potrubí. Supernákladňáku, rychle na věc. Pospěš si, supernákladňáku. Jedeme. Co se děje? Opatrně. Ale ne, voda už se blíží. Musíš použít svůj speciální nástroj. SM 3000. Laser? Paráda. Perfektní práce, supernákladňáku. Zmrazil si tu vodu. Teď si můžete zabruslit, kamarádi. Užijte si to. A na viděnou zase příště. Ahoj, kamarádi. Co máte za lubem? Ajo, že jste tu trampolínu přichystali pro autíčka. A nevíte, co je zdrželo. Aspoň, že si to užíváš ty, Karle. Wow, asi tě potřebujeme na základně, Karle. Měj se, Ember.
A závod odstartoval. Wow, Karle, závodníci míří přímo k těm balíkům na silnici. Raději bys je měl rychle přemístit. Ty balíky slámy se ti nikdy nepodaří posunout samotnému. Ale neboj, supernákladák ti jede na pomoc. Supernákladáku, v jaké vozidlo se dnes proměníš? Jasně, dobrý nápad. Ty balíky přemístíme úplně snadno. A je to. Jejda, mane. Autíčka. Co tady děláte? Vždyť zhazujete ty balíky na závodní dráhu. Supernákladák má pravdu. Nejlepší bude, když pro vás uspořádáme vlastní závody na hřišti. Závodníci už jsou nedaleko. Máš pravdu. Zbývá nám jenom pár minut. Jak to vyřešíme, supernákladáku? No teda, super reaktory. Teď ti to bude jezdit super rychle. Koukni na něj, Voltře. Už jsou tady. Pospěš si. A všechny balíky jsou uklizené. Teda, ti jedou rychle. Gratulujeme, jste perfektní. A ty jsi byl taky perfektní, supernákladáku. Zase si nás zachránil. Užijte si oslavu jara, kamarádi. A na viděnou zase příště. Matilda a Karel si dneska hrají na policejní závody. A Jerry hraje podezřelého. Máme vás. Skvělá práce, týme.
To je signál, Karle. Ben má potíže. Je tam velký nepořádek. Připravovala palačinkovou párty, když v tom babeta omylem vypustila všechny konfety. Tohle nebude fungovat. Potřebujeme to místo uklidit o dost rychleji. OK. Bude to chtít proměnu. Bene, zapřáhni ten vozík a počkej chvíli na super nákladňáka. Skvělá týmová práce, kamarádi. Pomáhá vám i babeta. Ale asi je to moc těžké. Můj ty bože, podívej na tu bombu Helia. Úplně se vymkla kontrole. Super nákladňáku. Musíme něco rychle podniknout. Jasně. Nejdříve ti trošku ulehčíme. Super nákladňáku. Dostaň pod kontrolu tu bombu s héliem. Vydrž. A je to. Hezkou palačinkovou party všem. Autíčka, máte perfektní halloweenské kostýmy. To by stačilo, Avengers. Kerry pro vás má něco sladkého. Ale ne. Sladkosti jsou pryč. Pojďme na to. Kdokoliv to vzal, ukryl se určitě v tunelu. Je, co to je? Jinkies. Super nákladňáku. Co pak s tím uděláme? Je čas na přeměnu.
super policejní nákladák. No jasně. Tohle je děsivé. Je to duch. Duch míří přímo do parku. Do toho pavoučí nákladňáku. To je moc hezká ozdoba, Massimo. Super nákladňáku. Pneumatiky. To je pavoučí autíčko. Uvízlo tady. Super nákladňáku. Zachráníš ho. Super ninja nákladák. No jasně. Ninja. Haha, zachránil jsi našeho ducha, super nákladáku. Promiň, Massimo. Krásný Halloween autíčka. Zase si to zvládl. Dobrá práce. Hrajete si na schovku? Ember nevypadá v pořádku. Kam se poděla všechna autíčka? Ale ne, do strašidelné jeskyně byste neměla jezdit. Teda, co je to za místo? Autíčka se bojí, chtějí zpátky. Ale ne, autíčka potřebují pomoc. Super nákladňáku, tady jsou obaly od bonbonu. Myslím, že jela tudy. Ale v cestě nám stojí kameny. Budeš se muset přeměnit, super nákladňáku. Vrták. Přesně to potřebujeme. Dobrá práce, super vrtáku. No tak, to zvládneš. Ještě kousíček. Dobrá práce, super vrtáku. A průjezd je volný. Ztratil ses, super nákladňáku? To je lepší. A tady jsou autíčka. Jak se k autíčkům dostaneme? Ještě pořád nejsi dost blízko. Dávej pozor, super nákladňáku. To bylo těsně. Musíš se vrátit do bezpečí. Zlá sanitka uvěznila autíčka. Ale ne, jak je zachráníme?
Měl by ses tam probourat pomocí vrtáku. A teď se dostanete ven autíčka. Nebojte se, autíčka. Jste v bezpečí. Vy jste se zase ztratili. Přímo nad vámi. Rychle. Pohyb. Wow, dobrá práce, supernákladňáku. Ale ještě pořád jste uvězněni v jeskyni. Dobrý nápad. Použij SN3000. Výborně. Radar nám ukáže cestu ven z jeskyně. Tamhle je východ. Ale kdo pak to je? Ajej. Zlá sanitka na vás čeká u východu. Co s tím teď uděláš? Musíme vás dostat k Lily, jeskynní příšerky. Autíčka, nikdy už nejezděte za nikým cizím. Lily se o vás moc bála. A teď? Kdo si chce hrát na schovku? Otočka o 180 stupňů. Krásný trik, Jerry. To se ti povedlo, Jerry. Někdo potřebuje super nákladňáka. Musíme vyrazit, Karle. Karle, představ si, že Marley píchnul všechny čtyři pneumatiky. To je nepříjemné. Má totiž dneska show na závodní dráze. Massimo má pro Marleyho nové pneumatiky, ale jsou moc těžké. Musíš mu pomoct. Karle, dokážeš Massimovi pomoct? Ty pneumatiky váží prostě moc. Nevypadá to veselé. Potřebujeme nějaké silné auto. Přeměníš se? Super. No jasně. Monster Truck. To je extrémně silné auto. Máš skvělou rovnováhu, Karle. Dobrá práce, kamarádi. Zbývají poslední dvě. Teda super nákladňáku. Ty jsi zdal do těla, viď? Dobrá práce, Karle. Všechny čtyři pneumatiky jsou na místě. Teď musíme Marleyho nadzdvihnout. Zkus to, super nákladňáku. Ach jo, Karle, nemáš dost síly. Co uděláme? SN3000? No jasně. Jeřáb, to je chytré. OK, pojďme Monster Trucka dostat nahoru. Massimo a ty vyměň pneumatiky. Dobrá práce. Zbývají poslední dvě. Paráda. Marley má konečně nové pneumatiky. Ty jsou perfektní.
práce supernákladňáku. Na viděnou zase příště. Perfektní zásah supernákladňáku. Aha. Připravila si večeři k díku vzdání. Co pak má za lubem? Ale ne, koláč je pryč. Kam pak tak spěchá? Fotbalu už stačilo, alespoň pro dnešek. Tohle byly tvoje dýňové koláče. Musíš Kerry pomoct supernákladňáku. Dávej pozor. A teď si ho dostal, supernákladňáku. Rychle, ujíždí pryč. Opatrně, supernákladňáku. To bylo těsně. Začíná to být nebezpečné. Tohle nevypadá dobře, supernákladňáku. Musíš zastavit kutálející se trubky. Budeš potřebovat extra pomoc, supernákladňáku. Je čas na SN 3000. Chceš odtáhnout auta, která se srazila pryč ze silnice? Dobrá práce, supernákladňáku. A teď ty trubky. Doufám, že to bude fungovat. To se ti povedlo, supernákladňáku. Támhle je Krokomil. Běž za ním. Jsi ráda, že máš koláček večeři zpátky? Perfektní práce, supernákladňáku. Večeře k díku vzdání se bude konat. A to jenom díky tobě. Je potřeba vyjádřit díky. To je skvělé.
bazén z balónky. To je ale dlouhá fronta. Ahoj, krokomile. Krokomile. Na tomhle autíčku mi něco nehraje. Aha, máme tě, krokomile. Pokusil se z nás oklamat. Ale ne, je zpátky. Ach jo, vystřelí svoje kouzelná vejce. Ale ne. Super nákladňáku, udělej něco. Ano, dobrá práce. Aje. Pojeď, super nákladňáku, dokážeš ho chytit. Pro boha. Super nákladňáku. Jak se dostaneš ven? Ano, je čas na přeměnu. Děkuji, super nákladňáku. Ale co krokomil? Nemůžeme ho tam nechat. Poléz, krokomile. To zvládneš dostat se nahoru. Nefunguje to, super nákladňáku. No jasně. Krokomila vylovíme. Tak dobře, pane krokomile. Řekneš nám k tomu něco? Krokomil říká, že ho to mrzí. Je to jednoduché, krokomile. Musíš prostě respektovat řadu. Krásné narozeniny, super nákladňáku.
Vypadá to, že Tom ti chce dát dárek. Slevový kupon do Tomovy garáže. Tomu říkám dárek. Co se to děje? Ale ne, vypadl prout. Jak se to mohlo stát? Větrné elektrárny přece fungovaly. Zmizely. Vypadá to, že je ukradl doktor Zik. Myslím, že Tom má řešení. Perfektní. Díky téhle energetické vrtuli obnovíme elektřinu ve městě aut. Musíš se rychle přeměnit. No jasně, vlak je velmi rychlý. Určitě tak nahodíš elektřinu ve městě. Tak šlápni na plyn. Funguje to. Ale musíš jet nejvyšší rychlostí. Moc dobře, supernákladňáku. Zdá se, že zásoby energie rostou. Tak to vidíš, doktore Zigu. Tvůj plán selhal. Doktor Zig vypadá naštvaně. Raději buď opatrný, supernákladňáku. Koukni, baterie je skoro plná. Jsi nejlepší, supernákladňáku. Ale ne, supernákladňáku, zastav. Zastav. To bylo těsně. Koukni tamhle. Doktor Zig stále provádí skopičiny. A podívej na tu baterii. Musíme vymyslet, jak budeme vyrábět elektřinu. Vím, kdo by ti mohl pomoct. Kamarádi, supernákladák potřebuje vaši pomoc. Doktor Zig mu do cesty staví překážky. Musíte odklidit koleje, aby mohl supernákladák pokračovat v cestě. Pojeď, supernákladáku. Jedna poslední jízda. Jdeme na to. Pojeď, do toho. Zvládla si to. Skvělá práce, supernákladáku. Moc jste mu pomohli. Děkujeme, kamarádi. Podívejte, tady je doktor Zig. A snaží se ukrást městskou baterii. Supernákladňáku, za ní. Nesmí nám uniknout. Potřebujeme něco, abychom ho zastavili. Dobrý nápad, supernákladňáku. S hákem ho zastavíme snadno. Ale ne, vyhnul se tomu. Skoro. Poslední pokus. Doktor Zig je konečně zastaven. Jsi úžasný. Tohle ti dá za vyučenou, doktore Zigu. Nenech ho ujet, Matildo. Kamarádi, myslím, že musíme větrné elektrárny vrátit zpět. Super, tahle byla poslední. Přemění vítr v elektřinu a město aut tak bude mít vždycky dost energie. A je čas pokračovat v naší párty. Užijte si to. Krásné narozeniny, supernákladňáku.